Hezký večer, milí diváci, hezký večer, dobrý den. Tady už po třetí z divadla Bez hranic v pražských Nuslích. Já jsem moc rád, že vás tady vidím a posílám jako vždycky notýsek na otázky. Tak a jdeme přímo na věc. Mým prvním hostem dnes je český básník, příležitostný herec Alois Marhoul. Dobrý večer. Alois Marhoul, dobrý večer, pojď. Ahoj, ahoj. Tak tady si sedni ke mně, tady vždycky sedí ten nejstarší. Tak děkuju, posaď se, děkuju. Dobrý úvod, že jo? Perfektní teda. Dobrý úvod, já ti naleju. Píťo. Víno. Píťo. Bys chtěl víno radši, viď? No ale. Co? A voda taky dobrý, ne? Jo, když bude bublinkatá, tak jo. Tak naleju ti tady vodičku takhle. Děkuju. Ať mi neuschneš. Alois Marhoul, básník, dnes slavný muž, autor několika literárních děl, sbírek. Loiso, já se tebe zeptám na tuto otázku, protože mě to zajímá. Kdy to začalo? Kdy jako jsi řekl, že budeš psát knihy, básně? Kdy jako jsi ty řekl, tohle by mě bavilo? Já mám takovou vzpomínku, ve 12 letech, to ještě byly plnící pera, to ty to znát nemůžeš. A já jsem najednou měl chuť, já jsem věděl, že mám v sobě báseň, zase si papír a teď jsem nad tím papírem přemýšlel, až jsem udělal Kaňku. A napsal jsem báseň Kaňka. A teď jsem si říkal, když ji dám přečíst rodičům, tak ty řeknou, to je vynikající, že jo. Tak jsem přinutil svoji mladší sestru, aby se ji naučila naspamět, že to je od Jana Nohy, aby ji zadecitovala rodičům a když tomu budou věřit, tak to je dobrá báseň. A ona to udělala, oni to poslouchali, já jsem se začal smát a oni mě vynadali, že se s ní, já jsem říkal, ale to nenapsal Jan Noha, to jsem napsal já a oni mi nevěřili. Tak jsem zjistil, že to je dobrá báseň, poslali do Pionýrských novin a mě za ní přišel vlastně první takovej, přišla mi knížka. To byl tvůj první honorář. První honorář, ano. A ta nastartovala dál tu literární kariéru, když honorář byl první knížka, ne? Pak to chvilku trvalo. Já jsem první, básničky jsem psal kolem těch 18, to byly zamilovaný, protože mě nikdo nechtěl. Tak, jako nikdo tě nechtěl? Žádná holka mě nechtěla. Jak to? No nevím, tak se podívej na mě, no. A to vypadám líp, než jsem vypadal. Byl jsi ošklivej, nebo co? Mm. Myslím si, že jo. Ale prosím tě, jako že by všechny holky koukaly na vzhled. Nechtěl. Já jsem byl taky ošklivý a vždycky jsem holky měl. Já jsem byl, a ty jsi taky komik. Já jsem je ukecal vždycky. Já jsem nebyl moc řečnej. No ale ty jsi nikdy nebyl moc řečnej. No, no. Jo, to zase jako no. Si musíme přiznat, že ty jsi nikdy jako nebyl moc řečnej a přesto tady seš, vystupuješ na veřejnosti. Tak... Já se taky divím. Tolik lidí tady. A... No dobře, no a tak pamatuješ si tu Kaňku? Dokázal bys mi říct, jak to bylo, ta báseň? Jenom začátek. Tak pojďme do něj. Kaňka sem, Kaňka tam, to se na to podívám, že nezmizí hned. Kaňku vidí celý svět. Nebudu zdržovat dál. Po téměř 60 letech si vzpomněl, ve 12 jsi říkal. Ve 12, no. To je to, 60 let. To už je 60 let. To je 60 let. No, teda. A rodičům se teda líbila, ale ty jsi na začátku řekl, že jsi jim to nechtěl přečíst, protože by tě rodiče chválili. Ano. Takže jsi měl evidentně jako dobrý rodiče, který podporujou. Protože naopak řada lidí, Krampol mi tady vykládal minule, že se spíš bál, že ho jako budou kritizovat, ale jestli říkáš, že by tě chválili, tak to zase je hezký. Nechválili. Jo. Za poezii teda. Fakt? Dobře, tak to byla Kaňka a to byl tvůj začátek. A teď jsi viděl ten úspěch, ty rodiče tě nabili, tak teď jsi dostal knížku a jelo to dál už teda. No, trošku jsem se snažil, ale oni mi napsali z těch Pionýrských novin, že to je vynikající, abych něco napsal o pionýrské organizaci v naší třídě. Aha. Tak jsem přestal s nima spolupracovat. No to jsi nechtěl psát, jo? No, ne, tak... Proč ne? Ty bys si chtěl? Psát o pionýrské organizaci. No, kdyby to byla dobrá organizace? Nebo jsi nechtěl jako z principu, že to je pionýr? Jo, takhle. Tak. No a jak jsi to teda, tak vidíš to, tak ty jsi teda tomu režimu k ničemu nebyl, když ani nenapíšeš pionýrskou báseň. Nebyl, no.
No tak to jako si začal tvořit až ve 40 skoro, nebo co? Ne, v 18 asi. V 18 jsem začal psát právě, protože mě holky nechtěly, tak jsem psal takový zamilovaný básničky. A... To jsi říkal? A máš nějakou ukázku? No tady, to nemůžu... Počít. No v hlavě. V hlavě. Vím, že se napsal Zabíjení smrti. To byla taková hodně pesimistická. A... Jako Zabíjení smrti, zabít smrt, jo. Mm-hmm. Myslím, kupa lidí přála, že jo? Možná, no. To... No a tak jak to znělo? Ježiš, jak to znělo? Zabíjení smrti, pod černým nebem visí strom. Teď jsi mě zaskočil, nevím. Ale začínalo to takhle nějak, no. No dobře, tak začal jsi básně psát s tím, že ulovíš nějakou teda na to šťávu. Nějakou holku. Tak, no a povedlo se? No, svým způsobem ano, no. Svým způsobem, když jsem měl... A je tady v publiku ta šťáva, kterou jsi na tu ulovil? No, tady někde sedí, ne? ale. Přišla, jediná přišla na můj pořad poezie 23. ledna 1975. Přišla? Jako jediná? No, jako jediná z těch, co slibovali, že přijdou. Jo, takhle, ale jinak tam neseděla úplně sama. Tam bylo plno, jako tady. Asi. No tak to je bomba. No a tak tě tam přišla, viděla tě, jo? A? No a já jsem chytil... Druhej dech. Tak. Literární nebo životní? Životní, no. Životní. A jste spolu teda téměř 50 let. 48, no. K tomu my se dostaneme, jo, nebudem předbíhat. Takže si od těch 18 už si vlastně začal psát, ale bylo to pro radost, bylo to k uživení, jak to bylo? No, bylo to pro radost jedině. Mm-hmm. Pro radost, ale vlastně je to... 50 let, kdy jsem byl na hotelovce, já jsem tam dělal pořad poezie a přijela tam televize a natáčeli tam o hotelovce, o těch zájmech. Režisér byl František Všelich, ale ten tam nebyl vůbec. A byl tam Ondřej Suchý a Jitka Molavcová a těhle lidi. A já jsem tam vlastně vystupoval jako hlavní pořad a pak se mi to dostalo nějak do rukou a ukazoval jsem to Daně a ona se hrozně smála. Jako to video. No, to video. A to máme někde? Dokážeme to sehnat? Mám ho, já ho mám doma. Kde ti je těch 20, jo? 20 let mi je, no. No do prčic to příště musíme, až sem přijdeš příště, to musíme pustit, kurňa. No to byste se nasmáli. A co jsi tam říkal teda? Já jsem tam mluvil o tom, jak vedu ten pořad poezie, jaký máme témata a četl jsem tam svý básničky tenkrát. A... No ale jsem takový ucho, no. Tak vracíme se k té literární tvorbě, takže přišla na pořad a zamilovala se v ten moment ta Dana do tebe. Já vím, příště tady musí být ona, ale zkus mluvit za ní. Nevím, tak ona, když jela na první schůzku se mnou, tak... Je, slyšíme z publika, ježiši, to neříkej. No, povídej, to nás zajímá teď o to víc. tak ale nevědomky si domluvila dvě schůzky. Jednu na 5:00 odpoledne a druhou na 6:00. Jako s někým jiným zase. No to ona nevěděla. Ona v první chvíli, jak jsem jí volal, tak myslela, že to mluvím, že to je ten... Jinej. A... Jela, protože ona trošku je taková nedochvilná, takže před tou 6:00 jela kolem toho místa, kde on stál a on tam ještě stál. A přijela na Václavák a bylo už ale minutu po 6:00. Tak jsem se významně podíval na hodinky. Říkal jsem si, co to má znamenat. A to jsem nevěděl, že za těch 8:40 to byl nejčasnější okamžik, kdy přišla. Já myslel, že z tramvaje vylezla s tím druhým, tak to je dobrý. Takže přišla sama na schůzku s tebou a... Ten druhý tam ještě stojí asi. Druhý tam stojí do dneška, frajer. No, dobře, takže jste se seznámili vlastně i díky trošku té tvorbě tvý jste se seznámili spolu. Pojďme dál, takže dneska už jsi etablovaný básník. Tvoříš si z Čisovic, to je potřeba říct, a tam vlastně ano. V podstatě... Někdo říká, že jsem z Prahy, já říkám ne.
z Čísovic, to je potřeba říct. A je pravda to, že vlastně v těch Čísovicích ten kulturní život žije i díky tobě, protože jste tam s Danou postavili mobilu v dům, nebo už tam stále přejmenovali ho na mobilu v dům. A mobilu v domek. Mobilu v domek a každý rok uděluješ mobilovou cenu. Proč mobil? Jako nějaká parodie na Nobela? Tak trošku, no, protože já jsem před lety, přesněji řečeno v roce 2009, jsem si přečetl sbírku Broška, Lubomíra Broška, Paměť ohně, a říkal jsem, to bych mu rád dal najevo, že to je hodně dobrá sbírka. Já bych mu udělil cenu. No a říkal jsem si, jakou cenu? No, Nobelovu nemůžu, Marholu mi přišlo moc, jako, tak jsem z Nobela a Marhola udělal Mobela. Tak jsem udělal Nobelovu cenu a když jsem mu ji předal a končil večer, tak Brožek říkal, hele, to bylo dobrý, to bys to měl pokračovat. Tak v tom pokračuju a docela to má úspěch a lidi mi posílají letos poprvé díky obci spisovatelů, dostanou Vítězové nějakou finanční odměnu, ale nedostávali odměnu žádnou. A chodí mi 40, 60 až 80 sbírek za rok. No já myslím, že to je jako hrozně fajn a že tím dáváš kupě lidem vlastně ten samý impuls, který jsi potřeboval na začátku ty. Potom musím říct, že ještě jsme v současnosti, že ty teda před těma 48 lety jste se seznámili, ale máš ženu Danu a pro mě jste byli vždycky takovej vzor toho, jak to má vypadat, když jsou ten manželský pár, možná do dneška, dneska už vidím, že to není úplně košer, ale že... Nabij se. Ale že musím říct, že jste pro mě vždycky byli takovej jakoby vzor v tom, jak jste si výletili spolu, jak jste si ten život užívali, že furt jste ten život žili, že to nebylo od rána do večera, co se všechno, co bude špatně, ale že jste se na všem snažili vidět to dobrý. Děkuju. Děkujem. A jak to jako vznikne ten vztah? Museli jste mít takový štěstí, že jste stejně naladěný, nebo v čem to bylo? Buď jsme stejně naladěni, nebo jsme se k sobě trošku přiblížili. Nebo trošku dost přiblížili. Že nikdy si neomrzíme a Paul Valéry řekl, láska je jako měsíc, když neroste, zmenšuje se. No a nám stále roste, takže... Mně taky stále roste. No a teď mi řekni poslední věc. My jsme se o tom spolu bavili, protože já jsem ti křtil před minulý rok, nebo jsem ti křtil v Johnse sbírku, nebo byl jsem jako... Buď jeden... jednou po nejprv, ta poslední. No, no. Předtím byla... strom, který se nechal tetovat. Strom a tam jsem přece byl. Tam nás bylo řada plná, byl tam Radek Tomášek, všechno. A tam já jsem věděl, že ty se bojuješ s nemocí, trápíš se taky. A tam jsem, já jsem tam byl s takovým jako jak ten Lojza bude vypadat, co se bude dít, jak mu můžu pomoct. A teď vlastně taky znova bojuješ, znova se to vrací. Seš člověk, který je bojovník. A bojuješ s tou nemocí? Já ani neboju, já to přijímám. Teďka jsem, nevím, co jsi mě říkala, já slyším ve sluchátkách, narovnej si to, vypadáš jak Zeman. Dobře, tak já se moc omlouvám, narovnám se ty potvoru a jedem dál. Je to dobrý takhle? A nebylo to na mě? Ne, nebylo to na tebe, kámo. Ty prý vypadáš jak Masaryk, perfektně. Tak, takže říkáš, nebojuju? Nebojuju, já to přijímám a... Snažím se vychutnávat každý den. No. To já si myslím, asi... že to je asi největší. Jako ale hlavně já mám kolem sebe úžasný lidi, syny, manželku a přátele a to asi je to nejdůležitější, to asi nejvíc pomáhá. Takže je to to, co vzkazuješ lidem, kteří jsou taky nemocní, taky mají pocit, že už je všechno ztracený. Jeden týden slyšejí dobrou zprávu, jeden špatný, že víme, že už jakou dobu už to řečíme a vždycky jenom mi přijde buď zpráva, nebo se tě ptám, když se vidíme, že se to pořád vlastně mění. Jakou bys fakt měl radu pro ty lidi, kteří třeba zápasejí s tím samým? Zaprvé, aby poslouchali svoje tělo a potom, aby vychutnávali si ten život a na to nemysleli. Já jsem takovej dost bojácnej a o všem přemýšlím, ale jak jsem se dozvěděl tu zprávu o té mý nemoci, tak nějak jako to neřeším. Dobře spím, dobře jim teda. No vypadáš kulatější, trošku mám z toho radost, že tady nejsem sám kulatější. No, já to svaluju na
hormonální léčbu. Ale ne, tak jako chutná mi a vychutnávám si život. To je asi hrozně dobře, Lojzo, a já si jenom přeju, aby to tak bylo co nejdýle, abys příště nám tady pustil tu svoji ukázku. Lojza Marhoul. Děkuju. A teď přichází někdo, kdo je mladý, hubenoučkej, zrzavej a šikovný. Je to člověk, který jsem myslel, že vytvořil největší bizár na světě. A on přitom vytvořil největší bizár na světě, ale který mu funguje. Je to člověk, který má podnikatelského ducha, je mladý, sympatický, jsem moc rád, že to je můj kamarád. Přichází Jakub Jíra. Tak, dobrý den. Kubo, posaď se tady u nás v Praze, nebo u vás v Praze, ty jsi Pražák určitě. Jo, taky už taky, ne? Já už taky. Už oba. Tak. Jak v obejváku. Jak v obejváku, no. On se tam budete asi mačkat 4, víš, asi zhruba za 3/4 hodiny, ale nevadí. Těším se. Tak, Kubíku, já ti dám vodu. Neperlivou? Jo. Mm-hmm. To vypadá dobře. Neperliva. Počkej, já ti vrátím, co jsem upil, ne, dobrý. Tak, kdo je Jakub Jíra? Kdyby ses měl definovat, tak jak definuješ Jakuba Jíru? Mně se hrozně líbila ta tvoje definice, jak jsi říkal, hubenoučkej, zrzavej, byl takový roztomilý. Hele, nevím, prostě kluk, co dělá, co ho baví, což je nejdůležitější a to prostě praktikuju celý život. Díky tomu jsem šťastný, nemám žádný psychický problémy nebo věci, které by mě nějak jako sužovaly a odrazovaly mě od toho, co dělám, což je podle mě fakt to nejdůležitější, živit se tím a vydělávat hezký peníze, hlavně tím, co tě prostě baví a naplňuje. A tak kdo tě třeba nezná, tak je tady řada lidí, kteří jsou jako starší než já. Ještě jsou takový lidi. Tak co vlastně děláš? Co je tvoje profese? No, v podstatě podnikám asi nejvíc. No. Tak mám teď agenturu, která zastupuje řadu českých influencerů a známých osobností, známých tváří z online prostředí. Do toho vlastně spolu organizuju Clash of the Stars, což je vlastně bojová organizace, pod kterou zápasí mezi sebou celebrity a známí osobnosti. Pardon, jsem trošku nastydlej, takže doufám, že mi bude rozumět, snad jo, když tak to pak upravíme. Jo, když tak tě nadabuje ale... Kajumi, to nevadí. Jo, no, tak už horší ani nemůže. No, ale tak děláme vlastně zápasy v MMA mezi influencerama, celebritama, herci, zpěváci. Byl tam třeba Adam Mišík, že jo, známý zpěvák, ale většinou... Ten taky zápasil? Měl zápasit na druhém turnaji Clash of the Stars minulý rok s raperem Verčetym, což je mimochodem nejlepší kamarád Sense, že jo, ten tu dneska měl bejt, nakonec. To oni nevidí, zaplať vámbu, ani jim to nebudu říkat. Dobře. Víš, kdo to je influencer, Lojzo? Ne. Tak teď jsem zvědavý, jak to básníkovi vysvětlíš, kdo je influencer. Tak jako influencer je v podstatě něco, jak to říct, no. Tak je to vlastně popularitou osoba jako herec, akorát nehraje. Je to člověk, který je nějakým způsobem veřejně známý na internetu a jeho činy, jeho chování má dejme tomu nějaký vliv na obrovskou masu lidí, co ho sleduje a mají ho v oblibě. No ale nesleduje ho asi věkovka Lojzy. No jo, já myslím, že určitě. Tak jako pokud vy máte určitě sociální sítě nebo používáte internet. Používáte internet? Internet, ano. A YouTube třeba? YouTube taky vlastně. Takže no. Je to možný určitě, proč ne? No a na tom YouTube je řada lidí, většinou mladých, kteří tam vysílají svoje moudra, nebo jsou jiný sítě. Dneska jsem se dozvěděl, nebo v minulých dílech jsem se dozvěděl, že třeba existuje síť OnlyFriends, co? To není OnlyFriends. Teda OnlyFans, kde třeba holka ukazuje svoji. Všechno se ukazuje a no, mimochodem, co je zajímavý, víš, kdo je na OnlyFans? Simona Krajnová, tu určitě znáš, to je jako známá, že jo, modelka, tak včera oznámila, že už je naplno full time OnlyFans tvůrkyně. Už to není a tam modelka. Ona taky ukazuje jako... To nevím. Já jsem jenom viděl na Instagramu, že to vlastně oznámila a strhlo se kolem toho obrovský jako halo, humbuk a dost lidí za to pranýřuje, hejtuje. Víš, kdybys chtěl vyfotit se celý ve svý kráse jako na Adama,
tak to pošleš na OnlyFans a lidi si to objednávají a platí ti za to. A přinesli by mi dřív to víno? No určitě, prosím, přineste panu Marhouloj sladký bílý víno, někdo, kdo mě slyší. Tak to je OnlyFans, jo? A nebo jsou další sítě, kde ty lidi nahrávají různý vzkazy a vlastně to je dělá slavnými. Předváděj se. Předváděj se, správně. Nemusí to být vlastně jenom nahraný nějaký vzkazy jako videa, ale i fotky, že jo? A spousta věcí. Jsou i třeba sociální sítě, kde lidi jenom píšou své myšlenky. A zase jmenuje jak? Twitter. No dneska už X. X, ne? Původně to byl Twitter, pak to koupil nejbohatší člověk na světě, Elon Musk, a ten to vlastně dal pod svoji firmu, která se jmenuje X. Takže už je to X. Ty se dneska vrátíš domů nabušené informacema. To se v Čisovicích zblázní, co budou vědět od zítřka. Jak tě to napadlo, ten Clash of the Stars tady? Jak tě to jako napadlo, že tady v Čechách? Já jsem to nevymyslel. To vymysleli kluci v Polsku, protože v Polsku už je to zaběhlý koncept několik let. A kluci myslíš jako sourozenci kačinští, nebo ne, kdo to vymyslel v Polsku? Ne. Jsou vlastně čtyři tvůrci toho projektu. Vojtek, Meta, Tiberius Labudek a Tomáš Lesy, což jsou hlavní promotéři celý ty organizace. Ty věděli, co prostě funguje ve světě, ať už v Americe, nebo... A Tomáš Lesy je Polák? Mě spíš Tomáš přijde jako... je Vietnamec, Polák a Čech. Ano. On má maminku z Polska, tatínka Vietnamce a vlastně narodil se tady v Čechách a umí vietnamsky. Je taková mejdanová směska prostě. No ale úžasný člověk. Je, mně přijde sympatický, no. A ty jsi lepší moderátor. Tak, to nevím, ať příštím hostem bude Tomáš Lesy. Tak, dobře, tak vymysleli tuhle soutěž, že se slavní budou prát v kleci. Ano, a přišli s tím do Česka, neměli tenkrát žádný kontakty, protože že byli původně z Polska a český trh tak jako neznali. A náhodně jsme nějak na sebe narazili, oni mi tehdy nabízeli právě taky jako jednomu z lidí, co je nějak sledovaný na sítích zápas. Já jsem říkal, hele, klidně, není problém. Byli tam v hledáčku i takový ty lidé, jak jsme se o nich bavili, že jo, ale nebudem jim dělat reklamu prostě, víme, o koho jde. Mm-hmm. Já nevím. Tak byl tady, ne? Jo, tak jo, ten jehož jméno se nesmí vyslovit. Ten Voldemort. Takže volali tobě, Adamu, Kajomimu, no a co dál? No ne, oni se mnou potkali, já jsem řekl, že tenhle ten pán je jedna z možností, s kým bych klidně šel zápasit, ale že mám jako přidanou hodnotu úplně v jiných věcech, že mám svou agenturu, která zastupuje asi 100 influencerů. Jsi moderátor. Vymyslel jsem Likehouse jako reality show, která v té době byla jako jediná v tomhletom jako formátu, která jako dejme tomu... utvořila ten influencerský svět i pro ty starší, že konečně i ty starší díky tomu, že to bylo v televizi, věděli, co to jsou influenceři a měli ty influenceři konečně taky nějaký přesah. Dneska největší přesah má jako jednoznačně to Clash of the Stars. No a tak jsem jim to nabídnul, mám tady za sebou spoustu projektů, kluci, pojďme to udělat spolu. Dotáhl jsem tam ty lidi, který na sítích fungují, který jsou nějakým způsobem výstřední, extravagantní, zajímaví. A vyšlo to, no. Rozjeli jsme vlastně první turnaj před rokem a půl. Mělo to výborný zásah. Podmínky byly dost punkové, ale tak je to taky logický vzhledem k tomu, jaký na to tehdy byly náklady, jaký jsou na to náklady teďkon. Tak to prostě je jasný, že to vypadá teď najednou úplně jinak, no, po roce a půl práce. Ale rozjelo se to, dosah to mělo a tak jsme se rozhodli v tom pokračovat dál a pak byla druhý turnaj, kde byl třeba Koleso, že jo, toho znáš, s tím jsme byli na Barandově, s tím Sensejem, tam byla polštářová bitva, legendární zápas a spousta dalších zápasů zajímavých, že jo. No a je to, já jsem si furt, Kubo, myslel, že žiješ v nějaký bublině, že třeba když říkáš, že je to legendární zápas, takže to je třeba jenom pro tebe. Ale je pravda, že tím opravdu, já jsem ti to fakt nevěřil ze začátku. Nezlob se na mě. V pohodě. A já jsem chvíli fungoval tady v Praze a dali jsme nějaký velký byt a v těch pokojích bydleli různý lidi. Tady bydlel budoucí právník, tady bydlel, ale všechno vysokoškoláci. Tady učitelka, tady učitel, tady chemik, tady sociální pracovnice. A já jsem byl úplně v šoku z toho, že na to všichni ty lidi koukají. Já jsem vlastně byl, když byla letos v březnu premiéra Bastardů, tak jsem přišel na Clash of the Stars do té O2 univerzum. Malá hala O2 arény. No malá hala, tam bylo 5000 lidí a malá hala mě řekne, to je vůl. 4000. No tak promiň, 4000, omlouvám se. Jo. Vcházím tam, říkám, co tohle je za akci. Ještě tam šel se mnou herec z Bastardů, Erik. Šli jsme tam a první, koho jsme potkali, byl Vémola, jak šel naproti, že jsme kecali spolu, ahoj, čau. A jdu dolů a teď jsem řekl, teď půjdeš na scénu, teď tohle, to teď dáme to. A já vcházím a teď tam 4000 lidí řve Bastardi.
To jako ta atmosféra tam byla neskutečná. Ale to byl pro mě první šok, ale daleko větší, kamaráde, byl to, že jsem pak přišli na ten byt a tam všichni, ty jsi byl v Kležo, a to byli lidi s jako vysokoškoláci to, a ty se koukali na to, jak se tam perou, a teď se na mě nezlob. I třeba lidi, kteří to neměli v životě moc jednoduchý, kteří jsou na okraji té společnosti, a teď se tam mydlej, perou se různý lidi. Některý slavný, některý velmi šikovný, některý naopak na okraji společnosti, a teď se tam perou mezi sebou a všichni ty vysokoškoláci na to koukali. Všichni tím žili. Mně přišlo tolik SMS-ek od lidí, od i jako majitelů různých firm, úspěšných lidí. A já jsem vlastně pak teprve zjistil, jaký je to fenomén, co se vám tady té partě podařilo. Je to správně? Je správně, že vemeš člověka, který je napůl bezdomovec, vemeš tamhle někoho, kdo je evidentně nemocnej nebo prostě má nějaký psychi problémy a teď je strčíš do klece a čekáš, jak se moc vyhajpě, jak se moc poperou, jak moc bizár budou. Je to správně nebo ne? Podle tebe. Podle jako teď se, vypni se jako, teď se vypni jako ten, kdo to vytvořil. Jako ten duchovní otec toho pro ty Čechy. Ale řekni mě, jestli je to správně jako člověk. Určitě. Já v tom nevidím jako nic nemorálního. Všichni naši bojovníci procházejí zdravotní prohlídkou a prohlídkou u psychologa nebo psychoterapeuta, teď přesně nevím, ale mají prostě osvědčení, že můžou nastoupit do zápasu jak z hlediska psychického, tak z hlediska fyzického, aby se jim tam nic nestalo. Měli jsme tam, nebo máme dokonce v našich řadách i bojovníka, který si říká Max Green, toho možná znáš, no takový malej klučina, hrozně zábavný, lidi ho mají hrozně rádi a on je hluchý. Jo, on nosí všude naslouchátko, dřív neuměl ani mluvit, dneska už perfektně, nebo ano. Mluví dobře, má trošku vadu řeči, ale mluví už normálně dobře, že mu člověk rozumí, umí perfektně znakovou řeč, ale když si sundá naslouchátko, tak neslyší. Jo, tak si lidi začali říkat, proč tam berete někoho, kdo neslyší. Ale třeba v největší organizaci na světě, v UFC, byl 10 let profesionální zápasník, který taky neslyšel. To jako, ale že... proti němu snad i zápasil člověk, který neviděl. Ne. Proti němu zápasil Matouš Kaluba. Ten vidí, ten umí krásně zpívat a ten zápas dával smysl v tom, že právě kluci spolu měli nějaký spor už dříve. Dřívější době. Znají se, je tam nějaký background, oba se bavili se stejnými jako influencery, youtubery, kteří je jakoby pušovali a sdíleli je. No tlačili je na sítích, chci říct. To je takový anglikanismus, promiň. Jo. Pušovali, jo? Ano, tlačili je. Takže jako, pušovat pušovali. Neznamená, že si někde v rohu usereš, ale znamená to, že, že teda se jdeš prát někde, jo? Puš jako no, P-U-S-H, anglicky. Tlačit. Dobře. No. Takže jste šli prát. Jo. A tak... Ale pak tam byl nějaký hoch, se kterým já jsem se byl podívat na tiskovce. Nevidomej, myslíš? Tam byl hoch, který neviděl. Dragunov je pán. To je člověk, mladý kluk, youtuber, který taky už točí asi 5-6 let, scéna ho dost jako zná. Má docela dobrou sledovanost na Instagramu i na TikToku. Byl i v Československu, má talent a v dalších jako reality show, takže spousta lidí ho zná. A on sám přišel vlastně s nápadem toho zápasu, že by si chtěl vyříkat účty, dávné účty s Denim z TV Twix, což je známý youtuber. Oni dřív spolu měli nějaký jako spory kvůli nějakým svým interním kauzám, já úplně nevím, jak to bylo, ale prostě byl tam nějaký background, což je vždycky nejlepší pro podstatu toho zápasu. Vždycky tam mezi nima musí být nějaký hroty, jinak to prostě ten zápas nemá grády, neprodá se. Nefunguje to. Tak to prostě je. Tak to prostě je v tomhle. Je to čistě business, Kubo? Není to jako jak myslíš, čistě business? Je to čistě business, jakože... Ne, já to dělám, protože mě to jako to baví. A samozřejmě baví to, to ty lidi a my umožňujeme i těm zápasníkům, co tam u nás jsou, splnit si svý jako sny. Třeba Maxovi jsme tím splnili sen, on to několikrát jako řekl. Tímhle tím jste mi prostě splnili sen. Jsem rád, že prostě člověk, co má jako nějaký handicap, tím myslím to, že neslyší, si mohl něco takového vyzkoušet. A nevidím důvod, proč by si jako to nemohl vyzkoušet. Stejně tak jako ten Dragunov, někteří lidi nás odsuzovali za to, že to je nemorální, že do klece bereme člověka, co jako nevidí. No jo, ale tak my jsme proti němu dali člověka, co normálně vidí, ale zavázali jsme mu oči. Obou dvou jsme zavázali oči. Nevidím nic špatného. A kdo to vyhrál tehdy? Bylo to na 3 kola, spousta času během těch 3 kol se kluci hledali, takže opravdu jako nějaká orientace v prostoru lepší tím, že jako normálně vidíš, nebo že seš naopak na to zvyklej. Hele, bylo to fakt 50-50 a nakonec tedy rozhodčí na body usoudili, že byl lepší Denny, ten, co normálně jako vidí, na body. Jo, ale takže, nebyl to žádný jednoznačný výsledek. Jo? Takže dáváte prostor podle tebe lidem, který by ho normálně nedostali? Ano, určitě.
Ještě jednou dej tu ruku dolů, hezky odbouš. Ano, určitě, ano, tak určitě. Jo. Tak jo. Dobře, ale tohle není jediný tvůj podnikatelský záměr. Děláš ještě víc věcí, že jo? Teď jsme třeba odjeli třetí ročník tábora s TikTokery, což byl taky poměrně zajímavý týden. Vlastně ty naše tábory vždycky trvají jako jeden týden. Chtěli jsme to rozšířit, ale zatím si říkáme, je to zbytečný. Radši pojďme udělat jako větší masu jako lidí a dětí, co by chtělo přijít za kratší dobu, než to prostě rozkouskovat do celého léta. Podnikatelsky se to prostě nevyplatí. Takže tábor s TikTokery, ten dělám už třetím rokem. Je tam spousta influencerů každý rok, spousta TikTokerů a i politiků. Politiků? A proč politici? Tak politici jsou svým způsobem taky influenceři. Veřejně. Já myslím, že mají nějaký vliv. A většina z nich už jsou taky aktivní na TikToku. Andrej Babiš, Petr Fiala, Alena Schillerová, Jirka Ovčáček vlastně taky, no. A nemanipuluješ tím tu mladou generaci, která nemůže mít ještě názor, že uděláš jako dáváš prostor všem, nebo bereš jenom určitou? Dáváme prostor všem, ano. Každý, a to už je na nich, jestli přijedou nebo ne. Zvali jsme současného pana prezidenta, ale nestihlo se to z časových důvodů, protože jsme to začali řešit hrozně pozdě. A ten by mohl i do Clash of Stars jít poprat. Generál Pavel. No, teď to je voják, ten by tam mohl seřezat kde koho. Teď jsme se jako bavili s někým z jeho blízkosti, že on by se možná přišel podívat jako divák, že ho to jako nějak interesuje a možná se půjde podívat na nadcházející turnaj. Takže uvidíme. A s panem Babišem jsme to vlastně taky řešili. Tak pojďme se podívat, co jste vytvořili s Andrejem Babišem. Jo, jsem se o tom chtěl vlastně bavit. Teď uvidíme, jak dostane přes hubu. Já i Tomáš Lesy bychom vám rádi nabídli možnost zápasu. Určitě. Pojďte si dát nějaký zápas u nás. Minule jsme měli na táboře pana Ovčáčka, ten vás dokonce nepřímo vyzval, že by s váma šel Ovčáček, zápas. Ovčáček, no dobře, to je jiná generace, já jsem duchovce. Ještě pracující duchovce. Jaká jste váha? Kolik vážím? Ano. Teďka jsem žral ty bramboráky a langoše a trdelníky na Brnácké, no 82 asi. 82, on má 82 kilo, tak teď až mě nesympatický. Kde je střední váha? 84 střední váha. Ale vymyslel, dobře, tak jo. No vypadal dost vyděšeně, nevím, jestli jste ho kecali. On nás sám pozval na Čapí hnízdo, takže si nemyslím, že byl nějak vyděšený. Co dál? Co je tvůj sen? Vypadá, že když jsi všechno splnil. Ne, vůbec. Aha, vůbec, tak co je tvůj sen? Já si myslím, oženit že jsem... se. Oženit, ano, určitě. Já si myslím, že vidím. Sen... Teď tuhle, tady sedí jeho přítelkyně v publiku a ty říkáš oženit se, on jenom. Takhle stuhla úplně. Ne, my se na to těšíme. Tak jako, hele, sen určitě každýho člověka by měl být založit rodinu, najít si toho protějška, s kterým chce strávit ten život a být šťastný. Takže to jsou určitě moje dva hlavní cíle v následujících letech z hlediska osobního života a z hlediska pracovního. Já jsem spokojený, chci dál prostě dělat to, co mě baví. Chci, aby to rostlo, aby to dál lidi bavilo a určitě se jako i dál posouvat, no, v rámci toho moderování. Teď řešíme jeden obrovský projekt, kde bych možná mohl vystupovat jako moderátor v televizi a ještě další jako věci, takže jo, posouvat se, dělat to, co dělám doteď a zlepšovat se v tom. To je dobře. Jakub Jíra. Děkuji. Tak. Přátelé, našimi dalšími hosty, vždycky ta třetí parta nebo člověk jsou takový přátelé z branže, mě nejblíž, tak jsou manželé. Dneska přijde manželský pár. Teda doufám, že jsou sezdaný. To zjistíme za chvilku, možná plkám blbosti. Režisérská dvojice. Mladá, krásná režisérka. A její starší, ale taky krásný manžel režisér. Jak to mezi nima funguje? Jana Studničková a Otakáro Maria Schmidt. Dobrý. Tak, hejža. Jana Studničková. Janička. Dobrý den. Čau, ahoj. Tak, sedněte si tady k tomu Zrzounovi. Ahoj, kočko. Čau. Nazdár. No a pražská pusa. Jo, já italskou. No, kde jsi to přivez, kam jsi to dal? Tak, Janička doprostřed. Tak, přátelé. Legenda. A její klenot. Přátelé, první režisér, o kterém jsem kdy slyšel, je to k nevíře, byl Otakáro Schmidt. A já vám řeknu proč. Já jsem si hrozně chtěl lepit takovou knížku, do které jsem si vystřihoval z časopisu Herce. Jo. A
Ten časopis se jmenoval Story. A zrovna, když jsem to chtěl začít dělat, tak jsem si přinesl z trafiky to Story. A na čtvrtý stránce byla taková jako ze společnosti. To uváděla Halina Pavlovská. A tam bylo Potkali jsme na večírku. A tam jedna z fotek byl Otakáro Schmidt. Přátelé, vypadal furt, jako vypadá furt konstantně. Je to 30 let. A nebo 25 let. A byla tam fotka jak s nějakou ženou, kterou zrovna balil. Tak je tam fotka. A to byl vlastně první, co si herec a režisér Otakáro Schmidt na večírku, blá, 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 blá. A dneska tady sedíš živej vedle mě. Pro mě seš samozřejmě tvůrčí vzor. A máš tady vedle takhle krásnou ženu. Tu jsi balil před těma 25 lety, nebo to je někdo jiný? Je 25 dneska. No že jo, že to muselo být. No jí není, ale vypadá, ona ale akorát na 17, ale ona je starší než já. To nikdo nekoukej na mě takhle. Ano. To je slušný, ano, co? Ano. Tak, byla tehdy Jana ta pravá, nebo to si nepamatuješ, nebo jak to bylo? V té době, co bylo Story, tak to si myslím, že byla Jana, protože já jsem v té době, jestli to byla doba Eliška má ráda divočinu, intenzivně hledal jako ženu, s kterou bych mohl nejenom žít, ale i vlastně dělat filmy. A takže asi možná už jsme se v té době i znali, ale já to považuji vždycky, ten svůj život říkám, je před Janou a po Janě. Před Janou Studničkovou a po Janě Studničkový, protože vlastně předtím je ten život pro mě taková příprava, jako FAMU, divadlo a tohle všechno, ale vlastně, když jsme se s Janou poznali, tak jsme vlastně začali všechno dělat naplno a začali jsme dělat ty správné věci, které jsem dělat chtěl. A musím říct, že v branži, teda zatím se to tak jeví, možná to, aby jsme to nezakřikli a stejně to řeknu, že je pro nás tak trochu jakoby film před Tomášem Magnuskem a po Tomášovi Magnuskovi. Takže tak za to dostaneš vodu. Hurá, já miluju Kubo, na čem, vodu, prosím. Na čem jsi, Kubo, přemýšlel? Teď o čas mluvil Nazdár. A Kuba tam takhle seděl. Já jsem to poslouchal právě. Ty kecko. Jsi přemýšlel nad tím, jak budeš zápasit v kleci s Kajumim, ty. No, o tom nemusím moc přemýšlet. Tak co, voda dobrý? To je vynik. Tady máte i po Jírovi, hele, kdybyste ještě měli žížu. Tak dobře, před Janou a po Janě. A co to znamená, že říkáš, že až potom si začal točit filmy, který jsi chtěl? Co to značí? No, tak protože jsem měl pocit, že vlastně s Janou ty filmy dostaly takovej jako správný obsah, jo. Já nechci říkat, že byly jako najednou poetičtější nebo výtvarnější nebo duchovnější nebo já nevím co, ale prostě najednou to dostalo takový švuňk. A to jako s nějakýma sinusoidama, peripetiema, které normálně v životě jsou, tak to vlastně trvá doteď. A já doufám, že to teďko s tvojí posilou ještě jako pár desítek let pojede. Janí, jaký to je dělat opravdu? Je to, co teď děláš, to, co tě baví? Protože ty jsi umělkyně, opravdu jako no, velmi šikovná. Tak taky to mám. Máš to stejně. Před Otou. Máš to za Otou. Škoda, že to by bylo 13, když to začalo, že jo, před Otou a po Otovi. Ale já jsem předtím, že jo, dělala hlavně divadlo a byla jsem taková divoška. A co to znamená, že jsi byla divoška? No tak byla jsem taková svobodná, no prostě hlavně jsem dělala to divadlo, že a pak přišel Otík, chytl mě, nastěhoval si mě domů, dal mi kameru do ruky. Divadla, ne, nechci říkat, že byl konec, to ne, ale už se člověk nezaměřil tak jako, nebyl zaměřený jenom na to divadlo, ale no to je spíš to je na ten film. To je jediný, že jsme se trošku jakoby malinko minuli s tím divadlem. Sebral, že pak mi ji zase dá, ne, a kameru jsi, má hlavně a ty si jako původním povoláním si, co jsi vystudovala? Divadlo, nebo jsi vystudovala něco jiného? Já jsem vystudovala vlastně nonverbální divadlo. No takhle, začala jsem úplně jako na provázku, asi od 14, takže jsem hrála. Od 14 v divadle na provázku. Na provázku. A pak jsem teda šla do Zlína na rok, tam jsem měla pocit, že jsem na konci světa, že už divadlo nechci vidět. Ale ve Zlíně jsi byla v divadle? Byla jsem tam v divadle.
při škole teda. A pak jsem šla teda, pak, ale v té době jsem se dostala na HAMU, na nonverbální divadlo, k Turbovi a k Hibnerovi, a takže jsem dala tuhle dráhu a pak ještě DAMU a tak. No. A jaký to... DAMU vyskočil? No, to jo. Tebe jsem... učil profesor Vyskočil? Ivan Vyskočil, no, který... Ivan Vyskočil, letos, ročník bohužel, 1929, abyste ano. si nespletli. Ještě jiný Ivan Vyskočil, který už jsme tady měli, to je ročník 46. Nejvtipnější bylo, že když letos zemřel Ivan Vyskočil, ten tvůj profesor, takže všichni kolem druhýho Vyskočila dostávali SMSky, jo, a všichni volali jeho bývalý ženě, co se stalo, Ivan dneska zemřel. A on blbec si zrovna vypnul telefon, takže to vypadalo hrozně, takže profesor Vyskočil, tahle legenda tě učila. Tahle legenda mě učila. Je zajímavý, že on teda, můj táta, byl taky Ivan, umřel na začátku měsíce, on na konci měsíce vlastně. To taky dva zvláštní, muži, dva muži tvýho života. Muži jako podstatný. No, takže... Ještě si dělal sochařinu taky v Miláně. No. Ty ještě, že máš, máš tiskovýho mluvčího teda. Je to pravda, no, protože on ví, že já nerada mluvím takhle o sobě, nebo jo, že nejsem úplně ten typ na to, a on zase jako, mu to jede. Věc. On je extrovert, no. Jo. A co ty, ty máš, byl pro tebe někdo vzor, když jsi s tou režií začínal, byl pro tebe někdo jo, vzor? Jo, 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 tak postupně to vyprchalo, že už jsem měl spíš literární vzory, ale přiznám se, že jsme se i s Janou velmi skamarádili přes Volka Polívku, s Věrou Chytilovou, která nějak, myslím, tenkrát po té revoluci, kdy jsem tam na FAMU přišel, tak demonstrativně odešla, něco se dělo, nevím už. Po revoluci nebo? No, po. Protože tam byly nějaký konflikty s Barandovem. Já už nevím přesně, jak to bylo, nicméně postupně se stala naše kamarádka, hráli jsme jí ve filmu a když jí bylo 60, tak jsem se s ní líbal. To bylo ještě v době Sklepa, kdy vlastně to bylo nějak těsně před revolucí. A dneska je mi 63, bylo tenkrát 60 a já jsem, to bylo takový líbání z recese s Milanem Steindlerem, který byl nahej vedle v kuchyni. A to už možná není pravda, že? A pamatuju si, že jsem si říkal, že to je trh strašně zajímavý, že s tak slavnou režisérkou, ale že je to trošku nekrofílie. A dneska je mi vlastně o 3 roky víc, než jí bylo tenkrát. A já si říkám, ty blbečku, ty si to takhle měl jako odlehčený. No, ale nic, to byl rok 89 asi. To byla Chytilová pojem. Prostě my jsme potom s Janou s ní natáčeli, s Volkem Polívkou jsme vždycky zapařili po natáčení v jižních Čechách. Byl to měsíc takového zvláštního, jako nějaký pracovní dovolený. A vím, že prostě to byla super ženská, která to měla strašně zmáklý. A ona vlastně tu jedovatost, ona jí hrála. A ona nám vždycky spiklenecky, protože my už jsme jako filmaři taky v té době a divadelníci byli jako její. A s tím Bolkem a byli jsme tam tak jako pohromadě vždycky večer po tom natáčení na hotelu někde mimo. A ona vždycky jako strašně tak jako spiklenecky na nás. To jsem to zase na ně ušila. A ona vždycky mi říkala, Oťas, já tam vytvořím takovej zmatek, ale já jediná se v tom vyznám. No to si trošku podědil podí, ne, tohleto? To byl její princip, jako, ale bezvadně fungoval, jo. A vím, že teda pro nás, jako ještě s Mílou Steindlerem a kdo to tam ještě byl, tak jsme dělali takový ten filmový štáb, filmový štáb ve filmu. Já jsem hrál kameramana a vím, že... A točil jsem film o filmu, tenkrát jsem měl první kameru a pamatuju si, že jsme se úplně počurávali smíchy, že jsme jí pozorovali, jak ona režíruje ty svý kamarádky, kterým bylo už asi 120 let, takový jako různý tam, a měli tam scénku jako s pejskem. A teďko oni jako hráli, že ten pejsek má rakovinu nebo něco takového. A oni jako, ach pejsku, ty máš asi rakovinku. A ona, Věra Chytilová, prostě bušila tu svoji 120-letou kamarádku pěstí dozad. To musíš říkat jinak, to musíš říkat, ty máš asi rakovinku, ty hajzle. Jo, a teďko my jsme to takhle jako natáčeli a smáli jsme se a byli jsme z toho úplně to. A ona nás tak jako spiklenecky Merkala, jakože takhle se to má, to je ta exprese u toho filmu. Takže jestli to byl... A to jste s ní točili jaký film? O těch náčích? No, jestli to byl vzor, nevím, ale bylo to pro mě jako inspirativní v tom, že ona neměla jakoby, ne zábrany, ale to ona všechno měla zmáklý, ale že prostě
nebrala si servítky a když prostě si myslela, že tohle je to správný pro ten film, tak byla vlastně odvázaná, byla jako sama v sobě taková jakoby svobodná. A to mě teda velmi inspirovalo. Prostě Věra Chytilová byla v tomhle ten můj vzor, ale jinak já mám literární vzory, to zase jako ta filmařina nebo ten divadelní kumšt mě trošku leze na nervy, takže... Oťas, víš, co já miluju? No. Oťas je na place hrozně, jako, samozřejmě všichni mají spojenýho s divadlem sklep, mlýny, jak se jmenala ta tvoje postava v těch mlýnech? Houska. Houska, jo, kdy to prostě geniální, legendární už a když jsme spolu někde šli, jak po tobě milé někdo zval, nazdar Houska. No ne, to je, mám konkrétní případy, kdy nevím proč, že zrovna Cikáni, já mám rád Cikáni, Cikáni mají rádi mě a prostě já jsem s nima i bydlel v Karlíně asi rok, ještě s Danem Nekonečným jsme tam prostě řádili na Karlínský náměstí a nevím proč se mě takhle oblíbili, nebo ten film spíš a já jsem jednou takhle šel, není to ojedinělý případ. A přede mnou se otevřel víko od kanálu. Z toho víka od kanálu vylez Cikán, dělník, montér, opravář nebo něco. Takhle se na mě podívala, jsem malým přes něj přepad, že jo? A on, Houska, to není možný, ty jsi Houska. Teď někdy nedávno, jako rozumíš, já nevypadám jako před těma 40 lety. Nevypadáš, pane. Ne. Ale on, tenhle ten chlap vyleze z kanálu a takhle mě hned počastuje, jako jo. To je jako, to je Houska. A nebylo za tebou Houska. Nějaká pekárna a on neměl hlata Houska, já ti Houska. Bylo by to krásný a nebyla tam, byla to nějaká alej. Ale já vám musím ukázat video. Totiž my spolu, já točím s Gabi seriál společně sami, Gabi režíruje, já tam pomáhám. A my jsme si řekli, že se domluvíme a že na pár dní přijedete, je to tak? Ano. A přijeli jste, byli jste tam s náma, Jana v tom hraje hroznýho chudáka. Oťas taky vlastně nám tam nakonec hraje. A teď Oťas v tom času mezi tím, když se točí, tak všichni už jsme unavení. A on tam lítá, člověče, já nevím, na čem frčí. Lítá, tam běhá, poskakuje. A my jsme si ho natočili, jak tam tahle ta legenda, tenhle režisér tančí, tak my vám to pustíme. Ty vole, ty a teď z ničeho nic, my tam sedíme, něco když mám najednou. Tam zažene, tyjo. Harapes. Bys mohl harapese učit, podívej. Harapes. Jani, co je teď tvůj sen? Co dál? Tak teď se dotočí pohádky a budeme točit dál. Ale je ještě něco, co bys si chtěla vyzkoušet? Čím bys chtěla projít? Je ještě něco tvůj sen? Nekoukej na něj. Ne, tak zase to divadlo. Já jsem zase začala tak trošku jako... Zase jsem pomalu jako se vracím zase nějak. Tak. A no, asi hrát no, na tom jevišti. Teď děláme komedii dell'arte, dali jsme se dohromady s výbornýma lidma, tak snad tohle nám vyjde, no. Teď bychom chtěli jako tady letos, třeba tady, jako třeba rozjet. Tak já ti moc přeju vám oběma, aby se vám dařilo v životě to, co chcete, abyste byli upřímně šťastní. Jana Studničková, Otakáro Schmidt. Tak a přichází poslední host dnešního 3. zářijového večera a jak ho přivítat? Přichází poprvé v životě, tady máme takovou šajbu. Přichází miliardář, mecenář, politik Pavel Sehnal. Dobrý večer. Den, dobrý večer. Dobrý večer. Tak za Marhou, pásník, Ubajíra, režiséři Studničkovic. A i vás, pane redaktore. Dobrý večer. Já vás zdravím, pojďte dál. Děkuji. Pojďte dál. Krásný den, diváci. Hezký večer. Hezký večer. Naleju vám vodu. Jestli bude tak, děkuju. Tohle je taková záhada hlavolamu. Ne, není, oni mi tady udělali díru už. To máte nějaký lektvar pro hosty. No, to ne, to je jenom voda, my jsme tady. Abyste rozpovídali a bylo trošku veselo, že? No, právě. A potřebujete takový lektvar, nebo ne? Já nevím, to, tak vždycky to dodá trošku odvahy. Jo. Tak pojďme na to. Když se zeptám, kdo je Pavel Sehnal,
Co je nejlepší odpovědět z vašeho hlediska? Co říkáte vy? No tak, kdybych měl něco vybrat z toho, co dělám, tak jsem majitel akvaparku, to mě všichni vědí, takže já bych řekl, že ten, který dává radost těm, kteří se ke mně přijdou vykoupat, protože někdy stojím u těch bazénů a vidím tam, jak se tam ty rodiny hrajou, děti plavou, tatínkové se cákají, jak si říkám, tak kdybych už v životě neudělal nic jiného krásnějšího, tak ten pohled na ty dětské tvářičky, které se smějou, tak to je asi pro mě to nejvíc, takže kdybych měl sám sebe říct, tak já jsem ten, který by chtěl lidem přinášet štěstí. No, mě a mý rodině jste ho přinesl už několikrát, jo, my jsme tam opravdu chodíme, ale jak to jako vzniklo, třeba tenhle nápad, když chvíli zůstaneme u tohohle, jak to vzniklo? No, bydlím v Praze, na Praze 4 a jezdili jsme tam s manželkou nakupovat a viděl jsem tam rozestavený akvapark a pořád byl rozestavený a tak jsme se nějak vrátili, manželka říká, byla jsem nakupovat vánoční dárky, já jsem říkal, já jsem byl taky nakupovat, on říká, co si koupil, já jsem říkal, koupil jsem akvapark. To jste šikovnej, to jste šikulín. Takže, tak nějak to přišlo, prostě ta ruská firma, která ho rozestavila, tak pak už měla nějaký problémy v Rusku, neměla peníze to tady dokončit, takže to tam tak zelo prázdnotou a nějak ke mně přišel nějaký tady z Česka nějaký zprostředkovatel, říkal, pane se, hele, tam je akvapark, nechcete ho koupit? A mě to vůbec nenapadlo, jsem říkal, prostě akvapark, já jsem v tomhle oboru nikdy nic nedělal, no ale on do mě chvilku hučel, tak jsem říkal, konec konců, proč ne? Takže teď mám akvapark a musím se přiznat, že mě to opravdu baví a právě to, že přináší člověk to, tu radost a štěstí do těch rodin, že tatínkové přes den pracují, že, ale pak prostě vezmou tu rodinku a teď vlastně jsou tam všichni pospolu, užijou si ten a tatínek natočí, my tomu říkáme rodino hodiny, že jo, prostě říká tak perfektně, jsme si to užili. Mám očkrtnuto, byl jsem 3 hodiny s rodinou, akvapark. No a, ale je to akvapark Česlice, je to tak? Akvapalas Česlice. Akvapalas Česlice, přičtěno. Je to akvapalas Česlice, abychom byli jasní. A je to, opravdu musím říct, že já miluju vodu, já jsem rak, já jsem se narodil 7.7. Já jsem taky rak, tak to máme. Fakt, a kolikátýho jste? 1. července. Já 7., to bychom měli být dítě štěstiny a já mám ještě 7. svátek. A já prostě miluju vodu, takže my tam fakt jako v tom Aquapalas necháme hodně času, hodně peněz a jsem za to šťastný především v tom směru, že je tam pro každého něco. Že ať už vám nebo tomu vašemu marketingu, že se podařilo vytvořit, že tam je prostě od každého něco. Že se tam už je, jak ten dospělý, tak to dítě. Snažili jsme se, abychom té rodině, která má děti, abychom jí nabídli ty klouzačky, tobogány, třeba to vlnobytí umělé, ale zase třeba ta rodina, která už je tím, trošku bych řekl, opuštěným hnízdem, že už ty dětičky vylétly z toho hnízdečka, takže aby když tam přijde táta s mámou a už mají ty děti starší a přijdou sami, tak aby si mohli třeba do vířivky nebo do sauny, takže trošičku jsme se samozřejmě inspirovali v zahraničí, že jsme chodili a koukali jsme se, když jsme dokončovali ten akvapalas, co tam vlastně máme nebo nemáme mít a teď jsme viděli vlastně v Německu, jak tam jsou obrovské bazény a ty jsou prázdné, tam, kde mají lidi vlastně závodně plavat a proti tomu ty akvaparky, kde se vlastně lidé baví, prostě těší se, tak ty byly mnohem plnější, tak jsme si říkali, tak asi to nějak rozdělí, mají to závodní plavání, dělá někdo v těch velkých bazénech, takže u nás vlastně není žádný bazén hranatý, každý ten bazén je taková nějaká říčka, kde si ty lidi můžou proplavat, můžou si vyplavat ještě ven dokonce a pak tam máme jednu super atrakci a mám vždycky někdo pošle, byl jsem u vás v Aquapalas a pošle mi SMSku a vy tam máte tu divokou řeku a my jsme jí s dětma sjeli 30krát, tak říkám, tak super, tak je to taková divoká atrakce, není to klouzačka, je to vlastně jako koryto s různými vodopády, takže pokud někdo nebyl, tak určitě myslím, že stojí za návštěvu, ale buďte opatrní s dětmi, no, prostě je to už přece jen pro vzrostlejší děti. Ta divoká řeka je boží a víte, co já miluji nejvíc? Co vám povedlo? Že z toho vnitřku jdem ven. A že jsme venku. Jo, takže jako tohle je dobrý. Takže tohle, to se vám povedlo. No ale co dál? Jaký jsou další vaše? Jakože tímhle to nezačalo přece. Jak jste se dostal k penězům? To je otázka šílená, no, že jo? Ale jak to, jako, jak se člověk stane jako miliardářem? Jak to vznikne? A tak dneska to slovo miliardář už nemá tu sílu a půvabnost, protože dneska každý, kdo má v Praze garzonku, už je milionář, jo? Takže ty cena, ta inflace to nějak zvrátila. No hele, na vás nemá, s tou garzonkou na vás moc nemáme, tak povídejte, jak to vznikne? No já si opravdu myslím, že člověk, pokud vydělá nějaké peníze, od nějakého okamžiku už to vlastně člověk neměří ten život těmi penězi, ale spíš tím, jestli je člověk jakoby v tomto smyslu prospěšný těm ostatním, anebo není. Takže já, když jsem už vydělal první nějaké velké peníze a teď jsem
jako říkal, tak jak já se s tím životem popasuju, jo? Tak jsem si koupil Bibli a teď jsem četl tu Bibli a říkal jsem si, že tam třeba najdu nějaký návod na zbytek života. A úplně jsem to tak jako všechno neviděl, dočetl jsem tý návrat ztraceného syna, kde jsem se na tím zahloubil, říkal jsem, tak ten kluk, co odešel, všechno propil, teď se vrátil, táta mu dělá tu slavnost a ten, co byl doma, staral se o něj, tak jako, tak tomu nic nedal, tak jsem tomu úplně nerozuměl, jak jsem říkal, já si udělám vlastní náboženství a to moje vlastní náboženství je o tom, že chci být skutečně užitečný, takže když tam mu někdo přijde s nějakou věcí, pane, sehnal jsem, byste měl investovat, tak v sobě trošičku hledám to jako, aby tam zatím byl takový ten příběh, abych měl ten pocit, že jsem té společnosti, těm lidem něco hezkého prožil a předal prostě a tohle, když tam není, tak říkám, tak díky, to nechci jako a takže co jsem ještě udělal, no, postavil jsem dvě pojišťovny třeba, to je takový obor, který v Česku býval, já jsem si nejdřív jsem postavil nějakou českou podnikatelskou pojišťovnu, mnozí máte auto tam, nebo jste měli auto pojištěný a pak jsem ji prodal Rakušákům, nějaké penízky jsem utržil a koupil jsem si Slavia pojišťovnu, která měla 130 let starou tradici. Tak jsem říkal, to by bylo škoda, aby taková značka zanikla, takže jsme ji piplali, no a dneska už máme asi 300 000 zákazníků, zase už jsme v první desíce a hrozně mi to pojišťovnictví baví právě o tom, že zase spousta lidí má trable v životě a když ty trable nastanou a jste pojištěn, tak ty trable jsou přece menší, na nikoho to štěstí nečeká, jenom to štěstí, občas je tam i ten projekt neštěstí, takže být pojištěn je určitě správně a teď to neznamená, že musíte zítra běžet do Slavie pro pojistky, ale myslím si, že pokud člověk vlastně už nějakým způsobem žije zodpovědně a už třeba má ten rodinný domek a podobně, takže ta pojistice je správné, protože prostě člověk se pak vyvaruje té kritické situace, že... Protože většinou, když jste pojištěný, se vám nic nestane. Ano, tak to je. To máte jak s pláštěnkou. Když jedete nahoře, vezmete si pláštěnku, bude hezké počasí a když ji necháte doma, tak pršíte. Ale to fakt jsem si zjistil, že vždycky, když jsem někam jel a nebyl jsem pojištěný, tak mě tamhle sežrala medúza, tamhle jsem na něco šlápl, tamhle mě něco sežrali. Jo? Ale když jsem pojištěný, tak mi naopak ještě jídlo dávají, takže to se mi líbí. Ale povězte mi další věc, jak vypadá váš den? Mě to zajímá. Jak ráno se probudíte, jak to vypadá? Tak ono je to o tom, že ty lidé, kteří si měřeno očima toho občana jsou bohatší, tak ono vlastně je to o tom, že o hodně víc pracují. A já to tak vidím ne na sobě, ale i na různých jiných kolezích, který mají nějakou pizzerii, prostě pneuservis, prostě jsou to živnostníci, že oni opravdu do toho dávají do té práce hodně ze sebe, takže prostě dřív vstávají, prostě jdou později spát. Takže ten můj běžný den je takový, ráno se seberu, někam jedu do nějaké kanceláře, prostě většinou teď svojí, teď tam mám nějaké jednání, obchodní partnery, no a pak řídím ty lidi. A to je velmi těžká věc, já těch firm mám asi 70 tuším a teď vlastně každá ta firma žije vlastním životem a já musím předsvakávat mezi těmi jednotlivými obory, takže chvilku jsem vlastně tím provozovatelem toho zábaviště, toho akvapalasu, pak zase za 2 hodiny řeším nějaký problém třeba v nějaké výrobní firmě, pak zase řeším problém s pojišťovnou, takže pořád musí, anglicky se tomu říká multitasking, to znamená, musím být pořád multi, takže musím překlapávat mezi těmi různými obory a mě to baví, ale přiznám se, že tohle by asi, kdyby člověk byl netrénovaný, že by v tom měl problém někdo jak si uspět najednou, prostě člověk roky tu zkušenost vytváří, aby dokázal ty myšlenky rychle přetvořit. No a pak prostě jdu večer a večer vypnu ten race mode, ten podnikatelský mod a jsem tady táta od rodiny a jdu si to užít s dětma a s rodinou. No já jsem režisér, herec a natočil jsem za 13 let tolik filmů, ale říkal jsem si, že se hrozně těším, až se dostanu do stádia, kdy už opravdu nebudu muset pracovat. Vy v tom stádiu jakoby jste a kdy si myslíte, že přijde ten čas, kdy už si řeknete, tak já už vlastně nebudu pracovat a jsem ve fázi, kdy si můžu užívat a můžu jenom cestovat. Nejste ten typ člověka, protože řada lidí to tak na to čeká, až opravdu se tak... Jako... Já jsem začal podnikat ve 28 a přesně jsem si říkal 2-3 roky, prostě pak si něco vydělám a nechám toho. Ale ono vám to prostě nedá. Ono vám to nedá. To není touha pomoci nebo touha po penězích. Prostě už jenom ta... Já to beru trošku jako poslání. Prostě učitel učí, lékař léčí a prostě podnikatel podniká, protože má to nadání, tu schopnost vytvořit nějakou pracovní příležitost. Takže když se mě někdo ptá, no a co vy a co tamten, a teď se ptá na nějakého jiného úspěšného podnikatele, tak jak říkám, já nepoměřuji velikost toho konta, spíš prostě poměřuji to, kolik třeba pracovních míst kdo vytvořil. Prostě
prostě. A já si třeba sám za sebe troufnu říct, že jsem jich vytvořil třeba jich možná 3 až 5 tisíc nových pracovních míst bez žádných významných dotací. Prostě to je hrozná zodpovědnost, být zodpovědný za tolik lidí, tolik rodin. No, je to velká zodpovědnost, takže právě to beru jako, že to je to moje poslání, abych těm lidem vlastně připravil lepší svět, abych jim dal možnost pracovat v oboru, který je zajímá, který bude bavit, aby prostě... Já jsem taky pracoval jako zaměstnanec a to bylo vždycky hrozný, jsem furt koukal na hodinky, ježišmarja, ještě 6 hodin tady, co tady budu dělat, teď jsem koukal ty kole. A těm kolegům to bylo jedno, jo, prostě oni si otevřeli ráno noviny, kafíčko, to bylo ještě za bolševika, tak smí se říkat za bolševika. No ježiši, jo, jasně, teď už vůbec, teď je to dobrý. Za bolševika, tak oni noviny, kafíčko prostě a teď to tam takhle jako, jo, a tak v těch 11 začali zajímat, kam půjdu na oběd, jo, prostě, no a já jsem furt měl touhu a snahu něco vytvářet, jako ty hodnoty, jsem říkal, jsi mladý, počkej, jako, tak já jsem nepočkal, no, prostě, počkal mě to táhlo do prostě ven, jako, tak. No a ještě mi řekněte jednu věc, já jsem začal jako konstruktor, to jsem vlastně neřekl, jsem začal, protože mám ČVUT fakultu strojní a to mi taky hrozně bavilo, ta strojařina, tak jsem si podal patent jeden na převíjačku wolframovýho drátu, kdo by chtěl něco vědět o wolframu, tak ať mi napíše, já mu o tom něco se píšu, tak jsem vlastně byl konstruktér a pak přišla ta revoluce. A teď vlastně jsem zjistil, ta výroba, že to vlastně nebude ten tahoun, ten motor té doby, že je potřeba s něčím obchodovat. Tak jsem říkal, nebudu konstruktér, stanu se výborným obchodníkem a obchodoval jsem s laboratorníma vývěvama prostě v laboratorních přístrojích Praha. A mě to teda štvalo. Jo, já jsem prostě něco prodal, teď jsem měl pocit toho úspěchu toho obchodníka, co jsem prodal teda třeba do hygienických stanic nebo někam. A oni mi ty zákazníci volali a byli nespokojení. Tohle se porouchalo, tamto se porouchalo. Ajajaj. Jo, ty bolševici to ještě neuměli tu výrobu udělat tak, aby se to nekazilo. A já jsem říkal, a já jsem jenom v obchodních, výrobní závod je tamhle, no ale oni sprdli mě. Tak jsem říkal, musím změnit obor, někde ty reklamace nejsou a tak jsem šel do banky. Tam může reklamovat člověk jenom sám sebe, že jo? Zase jsem to neuložil. Takže v té bance je to dobrý, tam ty reklamace nejsou, vlastně tam se to prostě jenom připíše na účet a je hotovo. No. Takže tam jsem se naučil hodně věcí, protože jsem dělal v komerční bance ještě jako řadový zaměstnanec. Aha. A teď přišla příležitost prostě tady kapitálové trhy. Já jsem byl v oboru kapitálových trhů, protože dědeček mojí manželky byl burzovní makléř, ale za první republiky. To údajně všecko fungovalo. Takže já jsem si našel nějaký knížky z roku 1935, pan Julius Brabec, a tam jsem si to všechno naštudoval, jo, ty stelážový obchody a všechno. A teď jsem šel do té komerční banky, že se jako, že tam budu dělat ty kapitálový trhy a představte si, oni si mě vybrali. Poté jsem si to nastudoval v té univerzitní knihovně, jak mě vzali a já jsem zakládal burzu cenných papírů v Praze, protože v té bance zrovna nebyl nikdo, kdo by měl toho tolik načtení. No. Takže já jsem zakládal burzu cenných papírů v Praze a moc mi to bavilo. No. To je to štěstí, o kterým jsem mluvil. To je ten ráček, to štěstí. Pavel Sehnal. Děkuji, krásný den. Ještě seďte, máme od diváku otázky, tak. Podívejte mi to, děkuju. Tak díky, kámo. Tak a jdeme. Určitě tam budou otázky na vás. Jo. Tak, přátelé, diváci vždycky dávají otázky. Vy už máte, všichni jste už jim všechno řekli, ale ještě ne všechno. Lojza Marhoul, je poezie stále v kurzu? Bohužel, myslím, že ne. Že to je špatný od té doby, co vlastně, já si pamatuju, že dřív ve všech novinách vždycky byla taková malá rubrika kulturní a vycházely tam nějaké básničky nebo kritika na poezii. A teď se kouká na to, že to je místo, které může vydělávat peníze. Bohužel. Nebo přišel jsem do nějakého knihkupectví a říkám, máte tady poezii? Teď mě vedli přes celý to knihkupectví a tamhle na té poličce z kraje 20 cm. Bohužel. Tak, to je moc pozitivní. Jedeme dál. Kuba Jíra, je reálný, že půjdete do fajtu? Jako já osobně? No. Když se najde vhodný soupeř, tak je vždycky všechno reálný. Věděl bys o někomu, kdo by byl vhodný soupeř? Takových lidí je. Ten tady jeden zrovna dneska myslím, že byl, ne? Ty kráso, kdyby jsi viděl se. Já se z vás blázně, kluci. Tak. A sranda musí být. Ota Jana, nelezete si na nervy, když spolu žijete a pracujete?
To mi stačí, tahle odpověď byla moc, to bylo moc hezký. Co, nelezete si na nervy? Nelezeme a lezeme. Ne. Ne. Nic neřekneš. Pan režisér najednou zmlknul. Tak. A ne, co se týče práce, tak rozhodně ne. Ne, ne. A co se týče jako doma? Možná na chvilku usnídaně něco. Dobře, dobře. Teďka z nich vypadne, že se usnídaně nepotkávají. Tak. Ne. Jaký máte, pane Sehnale, největší tobogán? Největší tobogán bude nepochybně ta divoká řeka, kterou jsme zmínili. Tam má tuším 250 metrů, takže ten je asi nejdelší a myslím, že patří asi i těm nejdelším v Evropě, si myslím. No. Takže je potřeba to zkoušet příště, až pojedu, vezmu si sebou nějakou nitku a zkusím, až sjedu dolů, že bych teda naměřil, abych řekl přesnou odpověď divákům, protože teď tak zhruba odhaduji. Ale... A ještě mi řekněte, co vnímáte vy jako svůj největší úspěch? Já si myslím, že tím úspěchem jsou ty tváře, rozzářené tváře dětí, jakýsi miliardář v Americe, že jo, v Americe jsou lepší miliardáři, tam je ty miliardy dolarů, tak on postavil v Atlantě obrovské akvárium a teď říkal, mohl jsem mít dlouhou 100 metrů dlouhou jachtu s dvěma helioporty, anebo jsem mohl postavit tohle akvárium, který prostě lidem přinese radost. Tak já jsem si tenkrát tuhle tu myšlenku někdy tehdy přečel, v té době jsem stavil ten akvapark a dneska tam sklízím ty plody své práce, tam stojím, prostě pustíme to bytí a já tam jdu z druhé strany toho bazénu a koukám se na ty lidi, jak se baví, jak je to těžší prostě, jak říkám, jo, fajfka, to jsem si to štěstí užil. No to já bych něco teda řekl. No tak povídej. Že my jsme tady s Janou právě točili u vás teda v tom akvaparku dva filmy. Jeden film hranej do kina Lenka v zemi zázraků. Ano, ano. A dokument pro utajené příběhy českých dějin o psychotronice. Bylo to teda super. Tam byl právě oblečený jako člověk jeden v saku, jako v podvodou, a tím jsme jako dokazovali tu psychotroniku, že jakoby v jiném prostředí, nějakým úplně jiným, jako spirituálním. A ta Alenka zase, to bylo zase takový jako poetický prostředí, že byla pod tou vodou a vynikající, to bylo vynikající, takže opravdu... Nelže. Nejezděte do Prčic, ale jeďte do Česly. Tak děkuju. Přátelé, dnešní díl Tomáše Magnuska Na cestách končí. Mými hosty byli Alois Marhoul, Pavel Sehnal, Jana Studničková, Otakáro Schmidt a Jakub Jíra.